Nejde to. To je insane. Another story to tell. Tak to je, co to je scuff location? Spadl jsem do díry! Halus. A víš co, tady byl tady naši. Ty ani neotvírej. Ne, ať to jde vidět, že jo, vole. Nevím. Ať to nevidět. Jste hovna ze strany Mr. Green, ať to nevidět. Tak ještě, že jsme otevřel ty dveře, tam mi nade vidět. Jo, dobrý, tohle vím, co je za mapku. Musíme být u sebe a musíme být drsný, vole. Jo, píči! Vypadni, jo, tě zbiju. To bylo do píči. Ne, tady jsou dveře. Vina. Zaj, ty jsi takový retard, to není možný. Řekl jsem i... A go. Hej, tak, jedeme. Jedeme. Já žiju, já jsem přejdu. A mě to vzalo i ten, kurva. Nějaký do piči. Ale... Vole. Nějak... Já budu si prosprintovat. Prosprintuj to ven doma, já tady umřu asi. Ne, otevř se. Teď! No, tak jakoby... Já bych tě rád zeptal turety? Jo, ty už jsi mrtvý asi. Ale když se tak přes tebe, že jakoby... Ani nevím, co tam je jakoby napsaného. Umírá jenom. A nebo to fejkuju, aby se mu portli dovnitř. 4 věci jsou outside the ship, s tím, že Mori má, ale nevím kolik. Nice, můj plán fungovat. Já jsem to ale přečet úplně, já jsem to úplně přečet, ale já jsem to úplně přečet. Kolik si mě věcí, Mori? Nebo to fejkuje. Kolik si mě věcí, Mori? Že? Kolik si mě věcí? Nic. Jsem pár lost. Já jsem viděl na tobě nějaký zelený věc. Jo, já jsem s kolekci s okurkama, do píči. To je ale blbec. Hlavně, že skončí za kurkama, jakoby. Tak, pojď tam mnou. Bacha na to dratu. Musíš prosperitovat ke mně, prostě. Boj, to za tebou je krabice! To jsme v píči, já jdu ven, musíš Mori. rychle, tamhle jsou věci, rychle. Tamhle jsou věci. Rychle, co nejrychlejš můžeš, tady přede mnou. No jsme v píči, ven! A kudy? No, ukáž, svoboda. Jedeme minus. Sleduj a sleduj auce.
Můj jetpack není. Ale tím do píči, nazdar. Počkej. Čau soby! Dej se! Jetpack minus! To je debil. To si myslí jako, že to je raketa or what? Jetpacky. Pozor Ale ho. ještě portni, dík. No já jdu s tebou. Ne, ty tady zůstaň. No, ty taky. Ne, ty tady musíš zůstat. Jdeš sobě. Kámo. Ne. Před chvílí se... Kámo, ještě se hýbal před chvílí. Fakt. Nekecám. A nebo bejtí. No tak nic, Nebejtí. máme hromádku neštěstí. A taky nejde. A dobrý. Jenom že... To já tě portnu, když tak. Broken. Tak. Jo. Hele, když uvážíme se v Jsi- nebezpečí, jo? Tak tě portnu. Jo. Já si když tak takhle budu roztáčet. Ok. Musím najít reaktor? Tady vím kde je, ale nevím, kde se spavnu. No Hodně štěstí. Os. Nej se! Když moc točil zrovna u té mrcoli, to je kokot. Okay, to jsem nečekal, že stane. Malý věci. Os. Nej se! Jde to do píče sem. Devíčo! Pomoc! Pomoc! Já se nemůžu točit! To je rozdauče, vole. No a sama ulice, no nic. Pojďme se točit dokola, jakoby. Co ti jebe? Jsem se posral. Nevím kam on jít, ale... Máš si sedmičku a ty běž němu sobě tahle a dej šestu. Toto? Hej. Toto. Dejme, čemu to? Tak pěkně to první. Ten jde za mnou. Toto uděláš všechno. Ne, na Akorát piču. si ty ostatní budeš muset vyhledat. Zar to! Je to mrtvý. Sorry. To je kokot. Taky. Vyměníme járečky? Jo, Na. To je zmrt. Hej, jenom co? Jo, piči. Zmrte. Pičo, jak jsem se lek! Rozmačkni ten omezený. Čau. Tak nejde si ukáž. Nejde. Pičo, ale můj to. Chápete, zají, že it's not even me? Nic.
Zbývá jen jeden, vole. Tak pojď, finalista, vole, best fit game. Píčo. Jsi pestéro, nepaneš to dny. Přestaň, tady furt běhat. Ježiš, kurva, jak to, že po nás jde? Já to zabijel. Tady je Ferexit. Halo, Kejtos? Neřekl, že já se zabijem a skočila dolů, že ne? Ukaž jak. Jak na to? A Mare, ty jsi čtyřisa. Tady teď nic neudělá, fakt, přísám. Pojďte nás domů, prosím, někdo, pojďte mě domů. Ježišmar. Pičo! Už je tady, pojďte mě domů, prosím. Jenom 3000 tam jsou, no, co já. To- Vlastně to fakt. umřel? To kdo to asi byl? High-tech sana, rychle, high-tech sana. Ty pičo, nice. To trvalo. Nejdřív 4 mrtvoly a pak toho jedinýho naživu. Prej, no nic, Dead by Daylight. Začal se tam točit okolo ty knihovny jedny. Přerokola. A ty jsi tam běhal třeba... Co ti je bez sloby, to je kokot. Ty píčo, to je dement. Nice. Wedding ring. A byla tam ta Cuba. Roztáčela. Já jsem zacikal. Co viděl právě? Goodbye. Když on spadne. Teď spadne dolů, čum on sklouzne. No, ne. Ježiš, No, on fakt a sklouzne, to je už jede. debil. A už jede. To je blbec, to je blbec, to je blbec. Ježišmarja, to je kokot. Ty jsi kokot, Marina. Tak kouknem dovnitř, ne? Ty píčo, kámo, ale to není možný. Proč prostě, to už je podruhý. A tady je hlavní vchod. Jo. A ono je přímo uprostřed. Co těbe ona Na níže? druhé straně, je tak, počkej, tam je taky tureta tam dole. My dáme kudy. Jak to? To je blbec, pane bože, to je blbec. Wow, Morousy, ty hlavotupá, co jsi to udělal? Kam se odlítáš? Oh, Mori dostal. Týme. Kde je dole tureta? Tady je mina na schodech. Ne! To je blbec, pane bože! Je zlé! No, co máme? Je mrtvej. No, jakoby, je to forest, že jo, to je úplně píči. Vystaž nahoru! Co se děje? To neodnesli domů. Už to nevynesli, to je forest, vole, všude. Bacha, už tam hej. Musíš odníst.
To si děláte prdel, že jsme to tady... Nestrkej mě dolů! Nehejbejte se. Co máme teď dělat, tak vlastně? Jsme dohráli, no. Na, berte pickles. Hele, Ty píčo! Vojto, ne! Oh, 7. Ty píčo, nechoď tam. Bacha, flashuju! Kurva, nevidím nic! Nevidím! Ty kurvo. Ale ke mně, já mám lopatu! One more. Mám ho. No tak... Ne, svoby jsem, ne! Ty kurvo! Do píči! To je idiot! Proč se bejtík na nás? Proč? Proč? Pojď. Ať si sedni a seď. Už je večer, by the way. Co dělá nahoře? Co? Tam ještě něco? Tak dík. Portě mě domů. Dělej, ty sračko, ne, prosím, ne. Lupuju ho, Dead by Daylight, get fucked. Portě mě, prosím. Okamžitě mě porti! Ty chcanko močkovská, porti mě domů! Konečně! Oh. Toto trvalo. Nejdřív 4 mrtvoly a pak toho jedinýho naživu. Co? Ne. Vysvěje. Aha. Tak to bylo dobrý, no, tohleto. To bylo dobrý, tohleto. Tady slobil. No nic, teď dostane Tady Sloby neví. Koukej. Na to si... On neví. Nevíte? Co tam je? Takže to vás tam pozabíjel, tam sedí za skříní. Moritz Kapinál, já jsem tady Oh shit. Já to jenom přemýšlím, co se tady teď stalo. Kdo byl Mario? Pičali, jsi není na tím mapě. A jdu kde? Vojto, throw it back, Vojto, throw it back! Ty. Spod tam od druhého plotu. On se... Ty kráso. Full auto, Vy jste infiltráci, to je hrozný. To je úplně imposter. a čeká myslím, že to je shotgun. Dave s Morem tady odnesli včely. Jo, odnesli včely, no. Ježiš, to se nestává nehoda. Odnesli včely, ty kokoti. To jsou dementi, to jsme v píči všichni, vole.
Ježíš, my jsme v píči, já to Dolně v lodi pryč. Tady ještě vlastně po... Kurva! Pojď. Kde vyšle? Podejte se to? Teď to udělám úplně. Je to čouvr, je to čouvr! On vzal ten špatnej. To je blbec. Kurva! Ne, vy jste dementi, zasali včely! Bo víte co, jo, já se dám portu a jestli náhodou jeden z těch témů nebude vedle mě. A když tak nic tak to je... Hej! Oni ho úplně nechali, to co je? Hej! Jak jsme na tom, kolik jsme toho donesli? Jak je ti missing? Vy jste odletěli bez mě. Fake On friend. vyskočil z lodi. Fake Ne, friend, je to si potlo tam s tebou. nechali. To je idiot. No je to fake friend, jsem si ho tam nechal. Hej. Proč jsi vyskočil? Já jsem nevyskočil, mě to Nebo potlo s nevyskočil, Davem. byl furt v tom. To je to proto... Mě to potlo s Davem a vy jste mi odletěli, jebe vám. Já jsem stál Tak tady, to na kdyby to mohlo potnout, já stál tady, kurva. Proti mě, ty smrde! Tata ne! On se portnul, počkej, on se portnul do zbyčených dveří a měl tam... Už zaskálo, to už je podruhý dneska, co ti? A proč nikdo neportnul? Čekaj, já jsem ho zachránil tím portem. On nikdo nezasáhl. Takže nemohla odemknout? No, odemkni a můžu... Beru lopatu do píče.